dalších hvězd. A tady se dostáváme o tu úroveň výš. Říkal jsem, že hvězdokupy jsou dvojího typu, takže první hvězdokupa, která se nachází, pokud byste chtěli nalézt na obloze, tak souhvězdí Pegase, zvlášť tedy v létě krásné souhvězdí, je hvězdokupa, která je naprosto krásně sformovaná do takové krásné pro nás placky, ale protože vesmír je samozřejmě plastická záležitost, tak ve skutečnosti je to koule. A koule v tomto případě obsahuje zhruba 100 000 hvězd. Takhle napříč to má přibližně 120 světelných roků, takže to už je vzdálenost, kterou si neumíme představit. A od nás to je zhruba 35 000 let světelných. To znamená světlo letí se 35 000 roků do zemství. No a protože je to takovýhle krásný symetrický útvar, tak se tomu říká hvězdokupa kulová. A dá se říct, podle určitých představ, že takováto hvězdokupa je vlastně hvězdokupa, která je na ty vesmírné poměry relativně mladá, protože se ještě nestačila většina hvězd, které tu hvězdokupu tvoří o samostatní, tvoří teda opravdu krásný symetrický jednotný systém. A uvnitř takový kulový hvězdokup většinou je tedy velmi jasné jádro, kde se potom speciálními přístroji, které v současné době pracují na oběžný nebo na oběžné dráze Země, tak si tam dají vysledovat ty procesy, které pravděpodobně napovídají vzniku nových a nových hvězd. Takže je to neustále pracující systém. Takže vesmír nám tady krásně demonstruje, že život ve vesmíru není jenom na planetě Zemi, že pokud život pojímáme jako něco, co tvoří nějakou hlubší dynamiku, tak vlastně ten život je ve vesmíru zastoupen všude. A to je poměrně dost důležitá myšlenka, protože nás to potom vede celé řadě zamyšlení. Druhý typ hvězdokup je hvězdokupa, která už nevytváří takový krásný symetrický obrazec. Vidíte tady hvězdy, které bychom mohli za určitý podmínek už považovat za hvězdy, které se pouze promítají na oblohu a vůbec by nemuseli k sobě patřit. To je třeba případ většiny našich souhvězdí, to jsou hvězdy, které nám tady na Zemi něco připomínají svým tvarem, ale ve skutečnosti jsou to hvězdy, které jsou od nás různě vzdálené, mají úplně jináčí typ vzniku. Většinou jsou to taky hvězdy různých typů, ať už podle Herschelova diagramu nebo podle jiných klasifikací, takže jsou to hvězdy, které vůbec spolu nesouvisí. My tady vidíme na základě našich představ a měření, že tyto hvězdy tedy k sobě opravdu patří, protože pokud tedy správně rozumíme, a to je, víte, pokud správně rozumíme těm starým textům nebo starým zvěstem od původních národů, které tady ubíhají po Zemi, tak tyto hvězdy byly spatřeny ještě, když byly nesrovnatelně blíže u sebe, takže my to nazýváme stále hvězdokupou, a protože už není tak krásně symetrická, tak se to nazývá, nebo nazývá se to hvězdokupa otevřená. No a tenhle útvar by měl tedy poznat téměř každý, kdo se už na oblohu někdy podíval, protože je to útvar, který je vidět prostým okem a je vidět po většinu roku. Je to dokonce objekt tak slavný, že o něm lze číst v některém typu dobrodružné literatury. A je to objekt natolik slavný, že ho spousta lidí v minulosti vůbec neměla ráda, protože jim znemožňoval ve finále vykonávat vytoužené povolání. A já se vás zeptám, co to asi může být za objekt. Orion to zrovna není. Ani velký vůz to není. Velký vůz je souhvězdí, tohle jsou fakt hvězdy, které k sobě patří.
Jižní křič. Až vám to řeknu, tak podle toho, kolik hvězd daný člověk, který třeba u Indiánu chtěl být stopařen, tím prostým okem viděl, tak se rozhodl, jestli tím stopařem může být, anebo nemusí být, nebo nemůže být. Stopař musel vidět od nás. Není to malý. To je taky souvislý. Normální člověk v dnešní době, když máte temnou oblohu a máte relativně zdravé oči, tak těch hvězd tam vidíte 7. No a protože většina lidí dneska už zdravé oči nemá, byť třeba nenosí brýle, tak jsou rádi, když těch hvězd tam vidí 5, takže jako stopař by už dneska Indián nemohl být nikdo. Tak já vám to teda prozradím. Jsou to Plejády, ale je to český kuřátka. A je to útvar, který se nachází v souhvězdí Býka. To je souhvězdí, které je velmi výrazné. Je tedy výraznější na zimní obloze, ale můžete ho vidět samozřejmě i z jara. A pokud tedy máte dobré pozorovací podmínky, tak jako Bík vidět je i v létě. Protože ty Plejády už jsou na okraji toho souhvězdí Býka a vůči nám, který jsou jako vidíš, tak vlastně ty Plejády nezapadají pod téměř celou část roku. Takže Plejády jako nejznámější typ otevřené hvězdokupy. Samozřejmě, že na obloze, ať už těch kulových hvězdokup nebo otevřených hvězdokup, je celá řada. Dalším typem jsou mnohovajny. Já jsem zase říkal, že těch mnohovin je několik typů. Tady si můžeme tedy nechat zdát o tom, jak by to bylo krásně, kdybychom něco takového měli přímo tady za rohem. Tak tady, abych upokojil vaši touhu po známých souhvězdích, je tedy mnohovina, která v slově velká mnohovina Orionu. A pokud tedy na obloze Oriona poznáte, je to souhvězdí, které tady má dvě hvězdy nahoře, pak je ze tří hvězd Orion pás, pak jsou dvě hvězdy dole, takže ruce, nohy a takhle bokem potom je ten štít Oriona, tak právě pod tím Orionovým pásem, tím prostým bokem, můžete vidět plhavý obláček a když se na něj podíváte, tak velkým dalekohledem, je to právě zase třeba Hubbleův teleskop, vidíte, že to má i takovou narůžovou barvu, je to tedy ta velká mnohovina Orionu. Další slavná mnohovina je mnohovina, která se nachází v souhvězdí, které je naprosto jednoznačně spjato s letní oblohou, protože je to vlastně jedno ze tří dominantních souhvězdí letní oblohy. To souhvězdí je souhvězdí Orla. No a právě podle ústřední hvězdy tohoto souhvězdí letní oblohu jsme schopni poznat, protože Altair nebo také Atair je jedna ze tří hvězd takzvaného letního průhelníku, který nám jednoznačně určuje vlastně orientaci na té letní obloze. No a toto je potom další mnohovina, tady tedy naprosto jednoznačně je jasné, že tato mnohovina je opravdu pozůstatkem výbuchu nějaké hvězdy. A je to mnohovina, která je zase spjatá hlavně s letní oblohou, protože ji lze nalézt v druhém souhvězdí, které nám definuje ten letní průhelník. A to je souhvězdí Liry, takže toto je prstencová mnohovina v Liře. No a posouváme se dál. Galaxie, které vlastně jsou tvořeny obrovským množstvím hvězd, pokud ty hvězdy, a jako my dneska už víme, téměř naprosto jistotou, že tedy celá řada hvězd má své vlastní planetární systémy, tak samozřejmě do těch galaxií musí patřit i ty planety, patří tam řada planetek, spousta mezihvězdného prachu. Ty hvězdy
Některé jsou samostatné, spousta nebo většina na obloze, je vícenásobný hvězdný systém, je další taková věc, kterou si třeba můžete také nalézt, že většina hvězd vůbec nevypadá tak jako naše Slunce. A otázka, jestli tedy naše Slunce je tak, jak ho chápeme dneska z toho astronomického hlediska my, anebo jestli měli pravdu naši předkové, a to je, že to Slunce má svého tajemného souputníka. V každém případě většina hvězd na obloze, které vidíte i prostým okem, tak není jednoduchá hvězda, ani to bude dvojhvězda, to má vlastně systém dvou těles, které probíhají kolem společného těžiště a zároveň sami kolem sebe. Nebo jsou to dokonce čtyři hvězdy a tak dále. Snad nejznámější velmi komplikovaný systém, mnohonásobný systém, je právě systém, který můžete nalézt v souhvězdí Velkého vozu, které jsou hvězdí, které zase většina i laických pozorovatelů celkem snadno najde na obloze, jsou hvězdí, které nezapadá po celý rok, takže ať je léto, jaro, pokud nebo zima, tak to jsou hvězdy na té obloze je. No a když se podíváte na oj toho Velkého vozu, tak druhá hvězda od kraje toho oje se vám už prostým okem jeví jako dvojitý systém, která je to jedna velká hvězda a pod ní je to taková jedna slabší hvězdička. A když se na tenhle ten flíček oblohy podíváte nějakým trošku výkonnějším dalekohledem, tak zjistíte, že ta velká hvězda je ve skutečnosti čtyřhvězda, ta malá hvězda je potom dvouhvězda. No a pokud byste měli k dispozici ještě větší dalekohled, abyste zjistili, že v rámci té čtyřhvězdy ty dvě složky jsou zase dvouhvězdy. Teď to všechno kolem se to takhle vidí a navenek se to jeví jako jedna jediná obrovská hvězda. A jak jsem říkal, takovýto hvězd je na obloze celá řada. Galaxie, to je tedy vlastně útvar, který z toho velkého pohledu, kdybychom tedy mohli se podívat na vesmír doopravdy z nějaké hodně velké vzdálenosti na nás sami, když jsme měli možnost do toho vesmíru jakoby nepatřit, tak byste viděli, že takovýhle útvar, kdy vlastně celý vesmír je de facto prázdno a pak tam máte takovéhle zhruky, hmoty, ať už tedy vypadají takto, takto, nebo takto. Tohle je boční pohled na jednu galaxii, tady vidíte tedy jakýsi vzedmutí ve středu, kolem potom je relativně placatá řídká hmota. Je to samozřejmě zase jenom zdání, protože ve skutečnosti, kdybychom se podívali ze zhora, tak vidíme něco podobného jako tady. Tady se tomu říká prozaické sombrero. Tohle je galaxie, která je velice známá. A je to naprosto unikátní pohled, protože je to pohled, který nebyl nachocen žádným teleskopem, byť se na internetu objevil něco, to nesmíme jak Hubbleova teleskopu, tak není, protože Hubbleův teleskop se nikdy nedostal do pozice, z které by mohl tuto galaxii vidět takto. Je to galaxie naše vlastní a pro toho, kdo by nevěděl, jak se naše galaxie jmenuje, to znamená, kdyby náhodou vesmír zabloudil, tak by neuměl ani říct, kde vlastně je to jeho sídliště, tak věřte, že naše galaxie se jmenuje Mléčná dráha. Takže toto je simulace, jak vypadá Mléčná dráha, kdybychom se na ní podívali ze zhora. Na Mléčnou dráhu se zatím my jsme schopni dívat pouze z toho našeho místečka. A já se zeptám, kde si myslíte, tak zhruba samozřejmě je to přesně, ani se nemusíme dohadovat, jako na které straně, prostě jenom tak zhruba, kde byste sluneční soustavu hledali v té mléčné dráze. Asi první názor uprostřed. Asi třetina od kraje. Třetina od kraje a kterým směrem ze zhora, to znamená od kraje takhle, nebo od kraje takhle. Ale to spolu.
Takže zatím teda se většina astronomů shoduje na tom, že bychom byli někdy asi v této části. Takže jsme vlastně jednou z těch vnějších ramen a relativně v tom vzdálenějším konci. Jestli to je pravda, nebo ne, to je otázka, protože jak říkám, zatím se nikdo mimo Mléčnou dráhu nedostal. A ty zvěsti, které máme trošku z jiných kanálů, jsou zvěsti, které jsou neže by byly nevěrohodné, oni jsou možná věrohodnější než celá řada našich vědeckých výzkumů, ale zkrátka dobře máme velké potíže jim rozumět. Ať už proto, že si myslíme, že ti, kteří je vytvořili, tak nic nevěděli a koukáme na ně trošku zpatra, anebo prostě proto, že tam jsou objektivní překážky.